jen kotis. Melodie, ta holka se pořád točí a nemá čas. Jsem sám a to mi škodí. A marně hledám tvůj vzkaz. Jsem sám, tak to chodí. Noční tramvaj se porvá hodu a připlouvá čas. Obloha zčerná a kází druhé sen. V očích klavárenský pás. Zůstane jedná, dokud se nevopí. Pak je bývá každý z nás. A čas srdce mě tenkrát se počítá s nás. Kdo z vás ještě žije, noční tramvaj se podobá hodu a připlouvá čas. Dobrý večer vám přeji. Jenom vám prozradím, že jsme dělali velmi náročné výběrové řízení na moderátora dnešní akce. Přihlásilo se spousta lidí, no ale jak už to tak bývá, tak to dopadlo všechno jinak, takže já předám slovo Martinovi, on vám to vysvětlí. Je to tak, že my jsme si vzali expertní komisi, která to bude hodnotit. Byla z poloviny z agentury ABL a z poloviny z ministerstva financí. A skutečně to bylo velice náročné, ty zkoušky byly z 25 oborů, včetně se skoku padákem. A jak to dopadlo, vám zase řekne Petr Havlík. No tak, dopadlo to tak, že jsme se dodatečně přihlásili i my dva. No a výsledek teď vidíte sami, že jo? Takže takhle to dopadlo. Obrázky, ilustrace měl na starosti známý populární ilustrátor a člověk velkého rozmachu, protože kromě toho, že kreslí, tak ho dneska ještě uslyšíte i muzicírovat, Mirek Kemel. Takže ilustrátorem knihy je Mirek Kemel, zde přítomný. A pak tedy se sluší pozvat ještě posledního, ale velmi důležitého člověka, který udělal obálku
úžasné portréty našich milých oblud, a to je Jarda Pejčoch. A nakonec i na tu postavu, která by teda uvedla tu knížku do světa, proběhlo podobně náročné výběrové řízení. A já jsem nesmírně rád, že v tomto výběrovém řízení zvítězil pan Václav Baloun, kterého bych tímto chtěl pozvat k nám. A požádám ho, kdyby řekl pár slov. Já ještě k panu Balounovi řeknu, že on je pro mě prostě jak postava z filmu Pro pamětníky, to je člověk noblesních mravů, to, co dneska celé společnosti a zvláště té politické komunitě tak zoufale schází. Takže kdo jiný než pan Baloun je oprávněný říct pár slov na úvod. Prosím. Já vám děkuji, je to nečekané. Já jsem nicméně dostal včera tuto knihu večer, takže jsem si ji mohl přečíst. A je o mě známo, že čtu pouze statistiky a od knih čtu tak první dvě stránky a pak to odložím. Tady jsem to četl celý večer, podobně jako jsem viděl teď některé z vás, kteří tu knihu dostali u vchodu a okamžitě se začetli a nebyli vyrušeni. Ta kniha je výborná a já jsem došel k závěru, že člověk potřebuje v životě trošku něco jako světélko takové, jo. Vzpomínám si, že když jsem byl mladý a byly velmi temné doby, nebo rudé a temné doby, tak jsme chodili na Wehricha se dívat a on vždycky tam jaksi představil všechny ty neřády, pokud teda mu to cenzura dovolila, ale mezi řádky se tomu rozumělo a on se tomu zároveň vysmál. Proto přeji této knize i autorům vše nejlepší, autorům tedy vše nejlepší do života a do práce a vám do voleb. A knize tedy na pulty. A nyní přichází akt křtu. Krajina zvedá hlavu, ohýbá stuhlý kloub. Tiše vzdychá námahou, od někud zhloube. A na dvorku podřízli kohouta, jeho duši hodili do kouta. Na dvorku podřízli kohouta. Kohouta, jeho duši hodili do kouta, na dvorku podřízli kohouta, do bílý kapek. A z krvavý hlík, ten se klíbí, jsou ho plný stráje, zrobný aněr, hadě a štíř, na nebi krouží káne. A co si tu syčí, kleje a vzdychá, rovná kosti neposmíchá, co si tu syčí, kleje a vzdychá, do bílý kapek. A co si tu syčí, kle a vzdychá, rovná kosti neposmíchá, co si tu syčí, kle a vzdychá, do lidí kapel krev. Díky, děkuji.